Petře, důležitá tříbodová výhra, dlouhou dobu to vypadalo, že ten konec dohrajeme nějak tak v klidu, nakonec to ale ještě teda byly nervy. Tak vedli jsme 4-0, samozřejmě takovýhle vítězství vždycky uspokojuje a no, nevím jak to nazvat slušně, ale určitě bychom se tady nad tím měli zamyslet všichni a já už doufám, že se to nebude opakovat, protože samozřejmě gól můžeme dostat, ale aby jsme dostali 3 a vlastně to bylo o gól a oni hráli ještě bez golmana, v vozovkách jsme takhle riskovali, je to škoda, myslím si, že celý zápas jsme hráli výborně a ten konec, neřekl bych, že se na to někdo vykašlal, ale je to taková nedůslednost a mohlo by nás to mrzet, takže jsem rád za 3 body. Ty jsi dal dneska náš druhý gol, který byl v přesilovce, ale rozhodně to nebyla klasická přesilovková trefa, byl to takový hodně individuální, jak se to tam seběhlo, věděl jsi, že to zkusíš takhle individuálně? Tak tam už podle mě moc nezbývalo dokonce a samozřejmě já jsem teďka nebyl 5 dní na ledě a jsem trošku nějaký problém a dneska jsem šel po 5 dnech, takže jsme ani netrénovali přesilovky pořádně a ještě chybí Jirka Říha tam, takže je to takový rozházený, ale myslím si, že jsme ty přesilovky dneska nehráli špatně, i to 5-3 už bylo lepší, když to tak řeknu a já věřím tomu, že se to bude zlepšovat tohle, protože to bude samozřejmě rozhodovat zápasy, ty přesilovky. Na konci si to trochu uklidnil ještě trefou do prázdné branky, byl si už docela v úhlu, neváhal si, že by si ještě přihrál? Ne, tak já jsem se tam puk nějak chystal a samozřejmě se tam mohlo stát, že už nebyl dobrý let a ten puk by se mohl postavit, takže jsem nějak periferně mířil a jsem rád, že to tam spadlo. A samozřejmě jsem tam viděl ještě našeho hráče, ale zase to už dojížděl jeden přerovský, takže jsem rád, že to tam spadlo a že se to nějak uklidnilo a i když na konci ještě to byly trošku zase nervy, ale říkám, máme 3 body a to je strašně důležitý. Sám si zmiňoval svůj zdravotní stav, dneska to ale vypadalo, jsi docela v pohodě na ledě, tak jak jsi se cítil a jak vlastně, můžeme už s tebou počítat zase naplno? Tak říkám, že to bylo úplně ideální z mý strany, jako říkám, ty svalové zranění jsou vždycky nepříjemný, ale tak nějak jsem se o sebe teďka staral, jakože jsem to dal dohromady a doufám, že to bude lepší teďka samozřejmě. Další zápas nás čeká ve středu v Budějovicích, kde jsi vlastně naposled působil, tak co od toho čekáš, od toho, jaký čekáš uvítání? Tak já doufám, že budu hlavně v pořádku, že mě ta noha nebude tahat tady po tom zápase, ale já říkám, na Budějovice mám jenom dobrý vzpomínky, ale teď je to soupeř a já jim na jednu stranu přeju, samozřejmě, aby se jim dařilo, ale ne asi na úkor nás a strašně bych tam chtěl vyhrát, bude tam asi dobrá atmosféra, ty diváci jsou tam skvělí a já věřím tomu, že to bude pěkný zápas a že se jim to bude líbit lidem.